Michal Vrbenský před malou chvíli získal bod pro svůj tým tady na Ektarisové extralize, když porazil českého krajana Štěpana Vančuříka v poměru 6-1, 6-3. Tak Michale, jak jste to viděl? No tak viděl jsem to tak, že jsem vyhrál dneska, že to byl zase zápas po dlouhé době, že jsem měl pauzu a myslím si, že na první zápas docela slušný. První jste vyhrál 6-1, ten byl vlastně, dá se říct, pod vaší taktovkou. Co tam rozhodlo? Co tam rozhodlo, že jsem soupeře breaknul asi na 2-1, to rozhodlo. Druhý set, ten byl trošku vyrovnanější, ten jste vyhrál 6-3, tam byly takové asi dva klíčové okamžiky, pátá hra, kdy jste dokázal soupeře breaknout, bylo to strašně dlouhé, byl tam nejdřív breakball, pak dva gameboly, pak přišel ještě jeden breakball a ten jste využil, tak jak jste to viděl, tu hru? No, tak tam jsme se tahali, tam jsme dělali docela dost chyb, vždycky na výhodu někdo udělal chybu, takže si myslím, že to nebyl úplně optimální game s obou stran a já jsem ho pak vyhrál, no. Překvapil vás něčím soupeř dneska? Já jsem ho vůbec neznal, že ne. Po vlastně dlouhé sezóně teď vlastně zastupujete za v týmové hře, tak jak to osobně vnímáte, jak máte rád tyhle ty hry? Jo, tak já týmové hry mám hrát. Vlastně jak za českou reprezentaci jsem hrál, takže to mě hodně bavilo a jak i za Spartu, takže tohle jsem mám hodně rád a užívám si to. Aktuálně vedete 2-0, jak vidíte své šance tady jako Říčany? Jo, tak já si myslím, že ten zápas vyhrajeme, věřím v to. Už vedeme 2-0 a pak se když tak přesouváme do Prostějova a tam uvidíme. Tak jo, díky a přeju vám hodně štěstí dál.